Leny dohrála ve snídani s Novou, my jsme si k ní uvařili hezky čerstvou voňavou ranní kávu. Doufám, že i vy si nějakou svoji vychutnáváte. Jen to řekni, jak je to přesně. Leny je zpěvačka, která v tuhle chvíli je vlastně nejoblíbenější u Zorky a nedá se před zpěvačkou Leny u nás utéct ani do sklepa, protože ta hraje pořád okolo. Ta takhle, no to je pravda, no, pořád. To je pravda. Je to moje velká oblíbenkyně, tak je talentovaná, že jo. Už to hraje na půdě. Pohodě holka, byla i živě tady ve snídani, moc příjemné vystoupení. Takže Leny, ano, velmi hezké zpříjemnění dnešního rána. Nicméně teď už ke kávě, o které jsem mluvila, protože my si budeme povídat o kávových kapslích, respektive o kapslových kávovarech. Máme tady Evu Kotýnkovou, která nám poradí, jak vybírat a jak si vlastně připravit. Můj oblíbený způsob přípravy kávy a my jsme asi v tomto unikátní jako národ. Co se týká teda výběru kávovaru, pokud si zvolíme tedy kapslový kávovar, jak vlastně vybírat, podle čeho? Tak tam buď si můžete vybrat kávovar, který vám právě připravuje jenom tu černou kávu, to znamená espresso, kafe, kréma a překapávanou, anebo má zařízení na napěňování mléka, abyste si mohla takhle právě udělat cappuccino nebo kafe latte macchiato. Hmm. A to mléko buď zase si můžete připravit sama pomocí napěňovací trysky, ale musíte k tomu mít trošku zručnost a znalosti. No a v neposlední řadě, možná v té první, to budou ženy určitě podle tohoto hodnotit, je velikost a barva toho kávovaru, aby vám zapadal do kuchyně. Pozor, velikost, barva a do třetice ještě údržba. To je taky velké téma. Takže jak udržovat ten kapslový kávovar, nebo dají se nějak odlišit z hlediska té údržby? Kapslové kávovary jsou, myslím si, nejjednodušší z hlediska údržby. Stačí vám běžně voda opláchnout. Ne, ostříká to vapkou. Jako nádobí, je to stejný prostě. Tohle já mám doma, milé ženy. Nebo dámy, vy to děláte jinak? No, ne, my vytahujeme vapku kvůli čištění kávovaru. Co takhle příslušenství ke kávovaru? Co všechno si můžeme pořídit, co nám všechno může pomoct? Hrnečky. Speciálně na espresso, protože když ta káva potká... To je zajímavý. Já vím, že třeba chlapi si dávají půl litr teďka na léto do mrazáku, nebo... Příprava ledové kávy. Přece jenom máme léto, takže to je určitě taky velké téma. Ledová káva, jsou na to různé způsoby, různé receptury. Hmm. Pokud zase si připravujeme doma, potřebujeme co a v těch systémech se může z vody zdržovat nějaké nečistoty a samozřejmě potom se změní ten průtok vnitřkem, dělá to problém s tím tlakem. Takže tam jednou za čas, stejně jako třeba dámy z Noroje, a on zase funguje perfektně dál. No, vapka by to taky protáhla, ne? Zrovna tohle, když se vracím zpátky, že pryč to... Tam myslím, že by to úplně nezafungovalo, tam je jemná mechanika uvnitř. Každopádně, když jsme ještě u těch kávovarů, platí v tomto směru, že čím dražší ten kávovar je, tím kvalitnější kávu nám připraví? Už mám, na tobě něco vymyslíme. Jo, Lukáši, něco. Evi, moc krát děkujeme pro zatím a kolem 8 se tady ještě uvidíme přímo tady ve studiu. No a vám přejeme krásné ráno a posíláme další muziku, tentokrát Verona. Už to frčí. Stanislavou teď šlapeme zelí, prostě ukazuje se, že tohle je hit léta, že to pořád funguje. Konec konců, byli jsme v sobotu i na jedné svatbě, byla to česká miss Renata Langmanová, která si brala Ondru Novotného, což je vlastně náš spoluparťák z televize Nova, komentuje tahle muzika v jeho svatebním setu, takže... Evidentně prostě je to taneční pecka léta 2015 a nesmí chybět nikde, ani ve snídani s Novou. Ano, ani na svatbách, takže pojďte s náma šlapat zelí, teď ale s náma pojďte i připravovat spoustu radostí pro děti, protože Kristýnka Kloubková je připravena, čeká nás hravě a zdravě. Je to tak, jak originálně hravě, zdravě zabavit vaše děti, tak to vám... Hele, mě to nejde přes pusu, ještě není čas. Já to ani nevyslím. Jako na ty děti myslíš? Děti, mě to nejde. To mě zachránilo. Ne, ještě je brzo. Každopádně, jestli se chcete inspirovat, tak hravě a zdravě rubrika Kristýnky vám určitě pomůže. A jestli sami máte nějaké tipy a rady, se kterými se chcete třeba jakoby pochlubit nebo podělit, tak pište na hravě@nova.cz. Kristýnko. Ahoj, kamarádi. Dokonce i kameraman mával teďka. Ahoj, funguje to krásně. Ještě jednou připomínáme, jestli se chcete inspirovat nebo máte sami právě nějaký tip, jak zabavit děti, pište na e-mail hravě@nova.cz. Já myslím, že takových tipů není nikdy dost a to se vlastně děti ještě nemám, ale myslím si, že každá maminka takovou inspiraci uvítá, tak se o ní podělte s námi a s Kristýnkou Kloubkovou. Kontroluju čas, před námi jsou ranní televizní noviny, no je to tak. Martina Nášelová, krásné ráno a tady jsou čerstvé. Vyber si jin. Dobře. Když jsme u výběru slunečních brýlí, pojďme začít z té praktické stránky, tu estetickou necháme až do druhého kola. 7. ráno, tak vám přejeme krásné vstávání u snídaně s Novou. Je to tak za okamžik další ranní televizní noviny, ale pojďme si říct, co nás ještě dneska ve vysílání čeká, bude to hodně. Dneska už jsme slyšeli, že má být 28 stupňů, tedy pořád příjemné teploty. Nicméně v těch uplynulých dnech byly dokonce teploty i tropické. A jestli máte nějaká zvířátka doma, domácí mazlíčky, tak vám dáme několik užitečných rad, jak bezpečně postupovat a hlavně
jak se o zvířátka starat v takovém počasí, na co nezapomínat, aby se jim třeba neudělalo špatně. Jinak ale dnešní ráno je vlastně krásný, že si konečně můžeme otevřít i okno. Možná to vydrží i přes den, protože jak už tady padlo, tak se vlastně dneska významně ochladí na 28 stupňů. To je hezký věc, že jsme se konečně v Čechách dočkali toho, že si říkáme, ochladí se na 28. Tak včerejší skoro 40 byl teda velký masakr, co si budeme říkat. To měl nohy v lavoru asi každý z nás, si myslím. Je to tak, že kdo nebyl u vody, asi dost trpěl. Včera to byl trošku extrém. Každopádně, když jsme u těch veder, tak u nich i zůstaneme, protože vás ochladíme ledovou kávou. To bude naše další velké téma. Tak a taky se podíváme do ráje Permoníků, tedy pojedeme směr Brno. Budeme to valit na Brno, asi 60 od Brna je ráj Permoníků a se podíváme, ne? Tak jak to budeme valit, to nevím, s tou D1, to je pořád samý zúžení. To bude trum, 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 trum.